Minule, když jsem byl v bance a žádal o hypotéku a řekli mi, pane Oravec, vám bohužel hypotéku nikdy nedáme, protože jsme prošli váš bankovní výpis a vy utratíte 70% příjmů za gambu. Vy všechno hodíte okamžitě na typáč. A já jsem jí řekl, drž píču. A ona, pane Oravec, kvalitní argument, tady máte hypotéku na 10 mega. Tady máte 15-letou fixaci 2%. Děkujeme moc. Naschledanou.